Takže na zdraví kluci a holky, všichni, co koukáte na moravacars.cz, na naše vlogy ohledně prodejů, ohledně aut na zakázku a tak dál. Dneska je neděle 17.2.2019 a je asi okolo 10:30 a my odvážíme další, v podstatě odvážíme to autíčko k zákazníkovi, to, ke kterému jsme včera točili vlog. Kdo nevíte, tak se na to když tak podívejte, je to jedno video zpět. Naložený s pojistkou, s věcma, který k tomu náleží, k tomu autíčku, a za hodinku jsme asi v Brně na adrese a budeme to auto vydávat, tak se pokusím, jak jsem slíbil, natočit i s tím zákazníkem nějaký video, tak abyste to měli takzvaně z první ruky, abyste si nemysleli, že všechno tady toto je nějaký fake a že to je akorát nějaká reklama. Je to reálný odvoz k zákazníkovi a reálný pocity a reálný první dojmy z toho auta a nějaká testovací jízda. Tak zatím ahoj. Každopádně ještě jedna taková důležitá věc, jedeme tam a zase v rámci nějakého sbírání kilometrů, jedeme tam s dalším autem na objednávku, který potom pojede taky kousíček dál od nás. Jedná se o tu zlatou Octavii, 1.6 MPIčko, dvojková generace, a tu vám teďka budu moct ukázat konečně slavnostně. Zákazník to teda ještě neviděl teda ještě fotky, a tím v průběhu dneška teda pošlu. Jedná se o tady tuhletu elegantsku, tahleta elegantska ve zlaté barvě. Takže autíčko máme dotankováno, tak aby dalo cestu do Brna, a tohle je další kousek na zakázku. Jedná se o dvojkovou Octavii, ročník 2005, jedná se o výbavu Elegance, parkovací senzory, tažný, dostane k tomu zákazník ještě jedný originál škodovácký kola, je tam platná technická, plně funkční digiklima a tak dále, tak dále. ESPčko, ASRko, ABSko, 6 pytlů, docela dobrý technický stav a hlavně skvělý kosmetický stav, protože dneska už se v podstatě zlatý MPIčko tady v těch cenách okolo kila prostě velice málo dá sehnat, tak aby prostě bylo dobrý. Jinak teda odjíždíme teď směr Brno a o průběhu celé cesty a o průběhu celého tady toho vlogu v podstatě vás budu informovat tady tím vlogem, takže jedeme. Takže ještě takový malej testík. Resetujeme si aktuálku a budeme se snažit natočit. Teďka se to nedá zajít, teda natočit. Vydržte. 1,5, to je nesmysl. Teďka to resetuju. A budeme se snažit, za kolik teda tady těch 100 km v průběhu teda té dnešní cesty dáme. Vidět, že teda jsem tam dal za 200 a to bylo asi úplně suchý, protože furt nám ještě takzvaně svítí hladový oko a hvězdička nám indikuje to, že venkovní teplota se ustálila na nějakých nesympatických, na jednom stupni její naman kote, bude zima. Takže do Brna nám zbývá ještě taková hodinka cesty, potažmo nějakých posledních 80 km, protože jedeme bez dálniční zámek na obou dvou strojích, takže musíme jet na Ivanovice, Výškov, Ivanovice, obrácení Ivanovice, Výškov, Rousínov a Brno. Oni bydli až úplně na vrchu v podstatě, v Žabinách. Tam to auto asi budete potkávat. Máme najetých zatím 678 km s tím autem a zatím žádná ani taková malicherná závadička se ještě neobjevila. Tak snad to bude fungovat a nebudou mi volat, že jim tam bude něco vyskakovat, protože to bych byl nerad, protože mám pocit tady z toho auta velice, velice dobrý, to šlo už vidět i v tom videu, že prostě jsem měl takovou radost, když jsem to točil, protože fakt se to auto, zrovna toto konkrétně povedlo sehnat za relativně rozumný peníz a v super stavu, o to mi právě šlo, tak aby ti zákazníci byli prostě naprosto spokojení, aby se jim nedal nějaký doškrábaný, vole, rezavej krám, protože ty dvojkový fokusy bohužel reznou tak, jak dvojková Octavia, ale reznou v takových místech, které by člověk prostě v životě nečekal. Tak a jedeme dál. Takže kamarádi, dojeli jsme až na parkoviště IKEA do Brna, což bylo od nás 82 km, takzvaně po staré výškovské, brněnské, a máme tam 5,4. A teďka mudrujte všichni z vás, co tak strašně nutně chcete nafťáka. Ještě 5,4, to je prostě, to je šílený. Na celých 100 km. A to jsme nejeli nějak jako pomalu, jo, bacha na to. Že jsme podle pravidel silničního provozu a besipu a prostě 80, 85 po okreskách, 50 v dědině. Naprosto
kopecka. Takže kamarádi, nastal ten čas, kdy jsem se tady potkal s Adamem. Adame, čau. Čau. Ahoj, ahoj. Jak se ti líbí teda, co jsme ti dovezli? Super, za ty prachy, na první pohled, co jsme koukali, vypadá to úplně dle očekávání. Narovin, čekal jsi, že to bude takový, nebo že to prostě bude horší, nebo lepší? Já jsem zase asi úplně tak očekávání neměl, jsem do tebe vkládal plnou důvěru, protože jako není kde dneska sehnat auto v podstatě, nebo nechtělo se mě, nevím, prostě to byla jediná cesta, jak sehnat použitelný auto, z mýho pohledu. Jasný. A jako ten vizuál, a i co jsme s tím jeli, jako zatím bez problémů, je to auto pro přítelkyni, takže myslím si, že do města ideálka, no. Jasný. Má to krátký kvality, což teďka jsi to sám vyzkoušel, že do toho města na tu pětku bude krásně jezdit. Je to skoro automat, no. Nemusí tam vůbec nic motat a jak jsi pověděl, z pětky z 80 až do nekonečna prostě. Tak. A zeptám se tě prostě akorát ještě jednu věc, jak jsi došel k takové myšlence objednat si to v podstatě u nás, jakože z Morava Cars. Vůbec. Nějakou takovou historku bys takhle zkusil těm zákazníkům nastínit, nebo těm lidem, kteří se na to dívají. No, já jsem skáněl už řekněme třeba půl roku auto pro přítelkyni, on si udělal teďka nedávno řidičák nově, tak ať se vyjezdí co nejrychleji. A že jo, kde dneska sehnat auto? Po bazarech je toho hromadu, ale jako člověk se v autech vyzná ve smyslu, že ví, jak to jezdí, jak to vypadá, jasný. Odhadnout ten technický stav prostě. Času není moc a prachu není taky na rozhazování, no. Takže nejdřív jsme zkoušeli přes známýho, s tím jsme měli docela špatné zkušenosti skrz prodejce, auto nedopadlo moc dobře, takže druhá varianta už vlastně, jak se to tehdy začalo srát v té první, nebo kazit, abych byl slušnější, v té první variantě, tak už jsem si říkal, že zkusím tebe, protože jako na YouTube občas kouknu něco v autech, tak jsem tam už historicky vyskočil, vůbec nevím kdy a kde jsem na tebe poprvé přišel, ale přišlo mi to jako proč nedat vyjílat někomu, kdo se v tom vyzná a kdo mě doveze fakt to, co chci a v tom stavu, ne co chci, ale v takovým jako na ferovku řekne, jak to bude a tak to je, no, takže. A mohl bys ještě našim zákazníkům nebo našim divákům povědět, co všechno si jako uvažoval o nějakých alternativách. Viděl jsem v tom objednávkovém listu, jakože number one první pozice byl vlastně černý Focus, tak co potom byla další ty varianty ještě, pamatuješ si to? Jasně, já jsem tam napsal Focuse a Golfy, čtyřkovýho nebo pětkovýho, toho pětkovýho tam asi za ty prachy pár kousků bylo, ale jenom prostě pro pořádek jsem tam napsal čtyřku, pětku Golfa nebo Focuse. Mělo mě v zásadě jedno, co z toho bude, chtěl jsem pro přítelkyni něco, aby když jí to ježdění začne bavit, tak aby nejezdila v nějakým polu nebo v něčem takovým, teda nic proti tomu, ale prostě aby se mohla trošku vyblbnout, uvidíme, jak to dopadne teda, no, takže Focus nebo Golf byl v hledáčku a jasný. Ty jsi mě vlastně během chvilky volal, že máš nějakého hezkého Focuse a to šlo docela rychle. My jsme toho Golfa měli, Focuse měli zrovna v lakovně, víš, tak jsem ti to hnedka nabídl, protože jsem to nabídl minimálně čtyřem dalším klukům, kteří chtěli nějaký takový rodinný auto prostě do kila za pár kaček, tak jsem ti hnedka psal a ty si ještě neměl vůbec složenou zálohu a já jsem to rezervoval vyloženě akorát pro tebe, pokud si takhle pamatuju. Já jsem akorát podepsanou objednávku. Záloha nebyla. Takže nakonec jsem to bral tak, že prostě asi o to máš zájem. Naposílal jsem ti fotky v podstatě a ty jsi se rozhodl během 10 minut, teda jestli jo nebo jasně, ne. Jo. A proč prosím tě zrovna černý Focus? Jako žádnou jinou barvu se nechtěli? To není úplně otázka na mě. Já jsem dostal seznam barev, který můžou být a který nemůžou být. A v zásadě teda to byla buď to nějaká klasická černá, stříbrná a na blacklistu byly akorát nějaký šílený růžový a tak dále, ale v tom se ty Focusy stejně jako normálně nevyskytují, takže to ne, to v podstatě jakákoliv běžná barva toho Focusu by prošla, nebo černá, stříbrná. A v podstatě potom to teda probíhalo jak? Ty si teda nějakým způsobem, kdybys aspoň nastínil, dostal si potom akorát proformou fakturu, tu si uhradil, myslím, že druhý den. Jo, vlastně hnedka jak dorazil, jak jsem uhradil fakturu, druhý den to přišlo na účet a pak to trvalo, já nevím, asi 3 dny, než jsme si nějak jako dali, postupně jsme si psali a než se teda jsme řešili, kdy to bude předaný a papíry kolem toho a tak dále. Jasně. Jsem docela rád, že se nebojíš na kameru mluvit, protože takových lidí je dneska málo. A aspoň ti další lidi, kteří prostě uvidí to, co v podstatě my děláme, tak pochopí, že si z těch lidí neděláme srandu a ty auta jsou prostě technicky dobrý a vzhledově taky pěkný. Co bys si vzkázal tady takhle těm dalším kupujícím, kteří prostě eventuálně by něco chtěli a v podstatě neví, jestli do toho jít jako od nás nebo ne? Jako vzkázat. Těžko je co vzkazovat. Já spíš řeknu, jak jsem to vnímal já, protože za mě, jak jsem říkal, no, nevadí mi připlatit třeba 10% ceny nebo něco navíc, nechat to tobě nebo někomu, komukoliv, kdo tomu rozumí, kdo se tím zabývá, za tu jistotu, že to auto bude v pohodě a že za mě vyřešíš vlastně všechno, co je potřeba, jo? Než jako ušetřit 10 tisíc a pak za týden zjistit, že se to auto rozpadlo. Samozřejmě přeháním, jo? Ale jasně. Já nemám problém připlatit za tu dobrou práci a za to,
že to spousta lidí dneska, nechápe, no. Oni si myslí, že takový auto se ženou někde za 40, ale prostě opak je pravdou. A ty si sám tvrdí, že se podívá tady v Brně po nějakých bazarech a že v podstatě takzvaná naleštěná bída nebo prostě hrůza. A nebylo takhle tak nic k sehnání, no, asi podle mě. No, jako vyloženě, že bych bazary obcházel, ne, koupil jsem po netu spíš, ale jak říkám, jo, když se na to auto podívám se do motoru, tak když to někdo předtím dá do pucu a zaleští, tak stejně poznám, kde je kulový, jo, takže to je právě, proč jsem využil té služby, protože říkám, technicky autům jakž tak rozumím ve smyslu, že vím, jak fungujou, jo, ale že bych poznal, jestli to někde bylo bouraný, nebo jestli to někde bylo stočený. Jsi rád, že jsem ti pověděl na férovku, kde to bylo bouraný a ještě ti potom ukážu fotky, jak to vypadalo? Jasně, tak tam byl víceméně ten zadní nárazník a blatník. To u těch aut s tímhle nájezdem, navíc nedělám si iluze, že by přítelkyně se s tím někde... I když, dělám si iluze, ale uvidíme, jo, tak s tím se počítá, jo, za tyhle prachy. Snad to bude sloužit jako bez problému. Za tyhle prachy, když je to bouraný jak rozumně, tak to všechny auta s tímhle nájezdem a s tímhle věkem budou bouraný. Na každém autě prostě dneska něco je. Buď rád, že to nemáš po kroupech, buď rád, že se tam neolupuje barva nikde, teďka jestli by si mohl ukázat klidně interiér ještě, mají takhle. Určitě, zatím jsem ho teda úplně detailně neprozkoumal, ale interiér vypadá velmi, velmi, velmi zachovalé. Už mi času dost na to. Plasty, všechno vypadá OK, adekvátně nájezdu. Řekl bych, že možná líp než ten nájezd. Co máš ve firmním autě? Jako v interiéru nebo za nájezd? Nájezd, kolik máš nájezd ve firmním? Já mám teďka oktávku trojkovou faceliftovanou asi z 50 tisíci. Teďka. Jo? Co tam máte za motory? 2 litr TDIčko. Doporučuješ každému, že jo? Tak tím, že to člověk neplatí za svít, ne, jezdí se to výborně, jako daily auto, já najezdím poměrně hodně měsíčně, jezdím každý den, za měsíc třeba 3-4 tisíce. Aha. A je to v automatu, takže je to prostě pohodlý. To já mám za 2 dny. No. A jsi spokojený s tou ekonomikou jízdy, jak jsem zvenka dojel za 5,2 a po městě 5,4? Je to neskutečný, že? Jako na benzín mě to docela překvapilo, protože já v té oktávce jezdím dlouhodobě za nějakých 5,5, 5,8, jak kdy. Je teda pravda, že nešetřím úplně ten plyn někdy, ale... Ještě jsme neukázali ty kola, který si k tomu dostal. Jo, ty to jsou na pole, nebo to jsou v kufru? V kufru. A podíváme se tady na nějaký pěkný elektrovonek. Pěkný liťák, já to pod ním můžu vysáhnout. Nemusíš, ať se nešpiníš to. Ale trochu, ať je to tam vidět. To každý vidí. Je originál Ford 16 a pneumatiky tam máme v Redesteiny na tom. Ale takže já budu rád, že to bude sloužit. Máš v podstatě auto za pár kaček. Máš tam naši firemní samotku ještě. To máš taky dole potom. Už přítelkyně, když to včera viděla, tak říkala, že to tam necháme. Tak... Necháte to tam? Jo. Nevíte, to sundávat. Ne. Zatím prej ne. To jsem rád, ale až se tam něco pokazí, tak to potom sundejte. A budem dělat, že se neznáme. Hele, rád jsem tě poznal. Dobrý, děkuju, taky díky. Děkuju moc krát, ještě taky za video, protože tady tohoto je málo. Já jsem rád za každý prostě video s zákazníkem, který je v podstatě spokojený. Takže máš fakt pěkný auto a vaše si toho. Za pár kaček, hrozně moc muziky. Uvidíme. Klima, servo, všechno. Tak se měj. Dobrý. Ahoj. Čau. Máme to za námi. Takže kamarádi, máme to hotový. Dneska tímto končí druhý díl Forda Focusu na zakázku. Adam s partnerkou si to auto vyzvedli tady, jsme se domluvili na parkovišti u IKEA. Natočili jsme vám k tomu z patra bez jakýchkoliv zkoušek nějaký reálný pokec o tom prostě, jak to Adam objednal, jak se mu to dovezli, co se na tom dělalo a tak dále a tak dále. A budu rád, když tady toto video budete sdílet, budete to lajkovat a budete eventuálně doporučovat tady tyhle ty naše služby produktu MoravaCars.cz pro další a další lidi, protože ruku na srdce, jsme v podstatě jedni z mála, kdo to dělají tady takhle plošně po celé republice, dokonce ji vozíme na Slovenskou republiku, tímto zdravím všechny bratry z bývalé federace. A není co dodat, prostě je to hotové, je to za náma, mají autíčko, podepsali smlouvy, udal jsem tam ještě pojistku, tak aby v podstatě měli účet České podnikatelské pojišťovny s různýma výhodama ještě od nás a
mají komplexně zabezpečený auto s novou technickou, dvěma sadama kol, s plně funkční klimatizací, protože za chvíličku bude teplo a ta klima bude nutná tady v těch autech a tady ten Ford Focus na tady ten městský provoz do Brna a na plus minus do 50 km okolo Brna je úplně ideální kára. Takže děkuju moc krát, že jste se dodívali na tento druhý díl, tento teda byl kratší a toť vše. Dávám k tomu co dodat, děláme auto na objednávku, auto na zakázku, úplně jednoduše, stačí podepsat zakázkový list, pokud to bude reálný, ty vaše požadavky, tak si hnedka cinkneme, můžete být odkudkoliv, nemusíte sem k nám vůbec ani v podstatě jezdit, není to prostě nutnost, nebo se můžeme kdekoliv prostě sejít v rámci České republiky po cestě, když my někam cestujeme a zaplatíte záložku a my se potom snažíme vám sehnat auto na míru a to další auto na míru, který budeme točit v průběhu dnešního dne a do dalšího vlogu bude tady ta konkrétní dvojková Octavia výbava Elegance s benzínovou 1.6 100koňovou a to bude další auto na míru. Takže teďka se nám to trošku rozjelo, zbývá nám tam potom ještě pár nějakých objednávek a zakázek, které mají nějaký časový horizont, nějaký časový limit, na který se prostě nespěchalo a vy můžete být u tady tohoto všeho. Takže koukejte, sdílejte, odebírejte, lajkujte, dávejte tam ty zvonečky, ať vám neuteče jakýkoliv livestream a cokoliv. A děkuji moc krát za podporu všem, co na nás koukáte a konkrétně kanál Morava Cars.cz sledujete. Čau.